Jede se nahoru a pak vstříc těm desítkám a desítkám kilometrů mezi šotolinou, panely, retardéry, betony, asfaltu, prostě Agrotech Rally. Pojďme na to, kluci. Rally dohnal Roman Švec.
Celkově skončil na 19. místě, ale teď doufám, že to všechno nespletu, protože těch ocenění je tady celá řada. Ve slovenském šampionátu vyhráli dvoukolky. Je to posádka René Dohnal, Roman Švec a vyhráli třídu 5. A zároveň ještě vyhráli Peugeot Rally Cup. Poháry Peugeot Rally Cupu předává pan Jan Koudelka, manažer seriálu Peugeot Rally. V tom se prostě nespleteme. 19. posádka absolutně René Dohnal, Roman Švec, Peugeot 208 Rally 4. Šecinová, nevím, jestli to říkám dobře, zástupce Slovenské asociace motoristického šampionátu.